Oče, přišla ta chvíle, oslav svého syna, aby syn oslavil tebe. Dal si mu právo na všechny lidi, aby všem, které si mu svěřil, daroval věčný život. A to je ten věčný život, aby poznali tebe, jediného pravého Boha, a toho, jehož si poslal, Ježíše Krista. Zjevil jsem tvou slávu na zemi. Dílo, jež si mi svěřil, jsem vykonal. Nyní mě, Otče, uveď k sobě do slávy, kterou jsem u tebe měl předtím, než byl svět. Zjevil jsem tvé jméno lidem, které si mi dal. Ze světa byli tvoji a dal si je mně. Zachovali tvé slovo a nyní poznali, že všechno, co si mi dal, pochází od tebe. Slova, jež si mi svěřil, jsem předal jim a oni je přijali. Skutečně poznali, že jsem vyšel od tebe a uvěřili, že jsi mě poslal. Prosím za ně, neprosím za svět, ale za ty, jež si mi dal. Neboť jsou tvoji, všechno mé je tvé, a co je tvé, je mé. Má sláva je v nich, já už nejsem na světě, ale oni jsou na světě a já jdu k tobě. Svatý Otče, zachovej je ve svém jménu, které si mi dal, aby byli jedno jako my. Dokud jsem byl s nimi, zachovával jsem je ve tvém jménu, které si mi dal. Chránil jsem je a nikdo z nich nezahynul, kromě onoho syna zatracení, aby se naplnilo písmo teď. Ale jdu k tobě a toto říkám na světě, aby má radost v nich byla dokonalá. Dal jsem jim tvé slovo a svět je začal nenávidět, protože nepatří světu, jako ani já nepatřím světu. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale abys je uchránil před zlým. Nepatří světu, jako ani já nepatřím světu. Po světě pravdou, tvé slovo je pravda. Jako jsi poslal na svět mě, tak jsem já poslal na svět je. Posvěcuji sám sebe za ně, aby i oni byli posvěceni pravdou. Neprosím, ale jen za ně, prosím i za ty, kteří ve mně uvěří skrze jejich slovo. Ať jsou všichni jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Ať jsou i oni jedno v nás, aby svět věřil, že jsi mě poslal. Dal jsem jim slávu, kterou si dal mě, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Já v nich a ty ve mně, aby byli dokonale jedno. Aby svět poznal, že jsi mě poslal a že jsi je miloval, jako jsi miloval mě. Otče, chci, aby ti, jež jsi mi dal, byli se mnou tam, kde jsem já, aby viděli slávu, kterou jsi mi dal. Neboť jsi mě miloval před stvořením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nezná, ale já tě znám. Tyhle poznali, že jsi mě poslal, a já jsem jim dal poznat tvé jméno a ještě dám, aby láska, kterou jsi mě miloval, byla v nich a já v nich.